Takže čau, já vás vítám u už svýho druhého videa z vodka. Teď tady máme mapu Malinovku s úrovněma 3. Já jsem teda od minule udělal Panzer 38 tam. Vyzkoumal jsem si ho, chybí mi asi 200 hvězdiček do toho dalšího, 38 NA. Takže to bychom mohli teď dát, těch 200 hvězdiček, no. Tak, co bych o tom tanku řekl? Když ho máte jakoby motor plný, tak jezdí docela rychle, to sami můžete vidět. Dělo, to je dobrý na úroveň 3, pářete s tím i ty pětkový tanky, třeba Panzera 4 zezadu, to odkrouhnete. A to asi všechno, co o něm tak nějak vím. No. To je všechno, no. Vím, že taky byl původně český. Tak, no to je tak jediný. Tak, pak nás čeká ten 38A. Tak dám ho do fullu, dám zase video. Vyzkoumám Panzera 4, s tím udělám video. A tak já to chci nějak jako udělat až do 10, no ale já budu z těch tanků natáčet i víc videí, protože z 6 na 7 neudělám během jednoho videa. Teda během těch dnů, co jakoby není to video. Tam je Su-76, sovětský stíhač 3. úrovně. Neměl bych mít problém ho prorazit a jestli ho neprorazím, jsem ostuda. A měl bych. A jestli ne, tak je to nějaký šiblí. Tak, a já teď vystřelím. A hezky jsem ho vzal. Ale nevím, jestli se ta damage nepřičetla jemu. To by mě docela naštvalo. Protože jsem přece jenom vystřelil a stálo mě to náboj. Teda asi 200. A nechtěl bych teda přijít o to. Tak a já na ně takhle najedu. Ten Panzer 1C ale zabije dřív. Protože je to prostě Panzer 1C, no. Co říkám, vyžerou. Oni to nevyžerou, oni to zabijou dřív jak já. Třeba hezky debil doměřuju. Nebo ne, hej. Tak jsem ho odkrouhnul já, takže máme první kill. To 5-4 a ty vole. No tak to bylo krutý. Tak já to teď střihnu a u další bitvy čau. No takže jsem zpátky u další bitvy, tentokrát jdeme Westfield proti 4kovým tankům. Tak jsem na to taky moc zvědavej. Top je M3 Lee, pak máme Matildu, Panzera 3, nějakýho Alekto, Ecra, nějaký divný dělstřelec. Ale to je jedno. Oh good. No nic, tak uvidíme tady, jak nám to bude. Rozhodně si zajedu tady do města. Sestřelíme tamhle věž, nebo taky ne? Tak ne. Takže 400 high. Za tam tu bitvu jsem dostal 250 hvězdiček, takže jsem se spletl, já na to potřebuji ještě 200 hvězdiček, takže jsem potřeboval 400 hvězdiček a to nevadí. To nevadí, no. Ještě jsem přemýšlel, že bych natáčel hru, jak ona se jmenovala? Heroes of Generals, nebo Generals, já nevím, jak se to čte. To by mohlo být fajné, ona je docela pěkná. Jezdíte tam s německým vojákem na kole. Takže docela hustý. Dáme to odkrouhnu. Pardon, že teď nemluvím, ale strašně mě to láká ho dorazit. Tam je nějaký konverter britský, to se jmenuje A13 se to jmenovalo, ne? Tam je M28A1. Máme ten konverter a tady mi někde měla být ta... Co je tam? A Lux nás objel, no to je jedno. Objel nás a stejně mu to bylo hovno platný, no. 27 je mrtvej, takže já bych tam mohl takhle jakoby najet a překvapit. Hecer. No do píči, kurva, vysrat se na to, vole. Hecer zamrdanej. No nic, tak u další bitvy, čau. No, tady jsem zase zpátky, tentokrát to si už u 3. bitvy. A jak jsem na to tak koukal, zatím ty záběry, tak je tam docela dost slyšet moje dechání. Tak jsem si tady dal
Minecraft 2. Teď jsem si dal mikrofon nahoru, tak to snad bude nějak lepší. Já nevím, proč dechám na hlas. Špatný vzduch to je. Kecam. A někdo píše na Facebooku, na mobil. To tu bzučí, protože mám vyplý vyzvánění. Tak a pojedeme Ensk, jdeme mapu Ensk proti tankům 3. úrovně a tím pádem pojedeme tudy. Tak, jsem zvědavej teda, jak to bude, jak to dopadne. Já jsem si dal teda dělat intro a během 11 dnů bych ho měl mít. Takže jsem na to dost zvědavej. Se mu taky na začátku tank, ne? No ty vole, tak to je moc. Tak už mi poškodili věž a teď mě zničí, ne? To by bylo dobrý, jako mít na začátku tank, ale mít na začátku tuhej, to by asi úplně bomba nebylo. Tak by jsem zajedu. Jsem geniální. A já nevím kam on. Ty vole, prosím ne. No ty, odkaď si jde. Kde se tam vzal? Nebo on je tam jako u nich, ale... No to je jedno. Ty byty docela pokorujeme, jinak už mám to. Počkejte, dáme návrat do garáže. Už mám tady v garáži Panzer 38 NA. Tak já ho dám jakoby jakoby do vybavení nějakého pořádného a bude další vodní video. Tak jo, doufám, že se vám to líbilo, jestli ne, tak budu smutný, budu veselý. Dejte když se na to díváte, prostě někde dejte like a když tak odběr a ahoj.